Budu sem chodit, budu vás sledovat, pomůžu u žáků, pomůžu u dorostu, když bude Zdeněk potřebovat, nebo když budu potřebovat kluci. Nebudu se montovat do přípravky, protože tam to funguje na 100%, že? Takže bylo by, ne, já vám to řeknu, jak to je, protože ono, když přijde mezi ty kluky, kteří jsou zvyklí na, mezi ty malé, kteří mají 6-7 roku nebo 8, když tam přijde cizí člověk, tak je to úplně něco jiného. Neříkám zaskočit, ale neříkám to, protože jsou ty kluci zvyklí na Petra, Leoša, Adama, tady Zdenka, takže když tam přijdu já, tak oni na mě hledí jak telenové vráta, tak vám to říkám, jak to je. Když budu potřebovat, pomůžu jim. No a přál bych vám, protože jste hlupáci, mohli jste mi 14 bodů, mohli jste to přejít kvapíkovým tempem, tady zbytek sezóny, máte bodu 10, že nedali jste si říct, někteří hráči se můžou zlepšit, protože vám to řeknu, na rovinu vám to řeknu, hoši. Já kdybych tady půl roku ještě ostal, nebo rok, kdybych tady ostal, 5 hráčů z tohoto manšaftu končí, dohrali bychom to se 16 letýma klukama, hráli bychom třeba 3. třídu, ale hráli bychom fotbal, protože ten fotbal tady nezanikne. A z důvodu toho, že se možná někteří hráči probudí a že není jenom to, když se mě chce jít na trénink a přijít, když se mě nechce, nepřijdu, je jednoduché poslat SMS-ku nebo zkázat po kamarádovi, já nepřijdu. Možná jsem nad některýma dlouho držel ochranu ruku, ale chtěl jsem, protože jsem ty kluky znal, jsem myslel, že se zvednou. Přijde sem cizí trenér, který tady přijde, sedne si, uvidí, zamete, nemáte hráč tady co dělat, přijde druhý. Ten fotbal se tady bude hrát, je jedno, jestli se hraje první B třída nebo 4. třída. Ten fotbal se tady bude hrát vždycky, jestli tady Záliša, Východec, Čmelák, Bůže. Ten fotbal se tady bude hrát, ale jsou tady lidi, nebudu jich jmenovat, protože by to bylo házené slámy na zeď, nebudu jich jmenovat, kteří můžou a neudělají proto, co by děkuju, kdo přišel, kdo nepřišel, nevím proč nepřišel Braňa, nevím proč nepřišel Erik, ano, nevím proč nepřišli, ano, ale co vám řeknu, byla éra Zálešáků, Východců, Bůžků a těchto, že jsme tady seděli, nacápali jsme se kurva do němoty, takže jsme nemohli chodit. Že náš trenér stál ze střechy důle na hřiště a řval šimerama než kadečí auto. To jsme tady seděli do rána do 6 hodin, ale řekli jsme, že tady budeme v sobotu v 10. A v sobotu v 10 nás tady bylo o 2, o 3 lidi míň, třeba z 18 nás tady bylo 15. Uklidili jsme, dopili a dojedli zbytky a seděli jsme tady v sobotu do 5 hodin do večera a šli jsme domů. Pospomínalo se. Toto tady v tomto manšaftě nehrozí, protože jsou tady takoví hráči, kteří přijdou dom v 6 hodin, v 8 hodin se zbudí a řeknou, a my mi rukli za nádiště a řeknou, seru na to, však který si blbec to udělá. Tak asi jak to je, protože tato ukončená, co tady máme, není o tom, že tady sedíme, že pojíme, vypijeme si, pobavíme se, ale je o celé partii. Tady nejde o to vynést kotel, to vynesou 3 lidi, ale jde tady o to, že jsme kolektiv a že ten kolektiv by se měl zejít. I když tady bude hodinu a půl, mohli jsme tady včera posedět, mohli jsme vypít litr gořálky, pobavit se, dneska to dorazit a tady toto. Jenomže to tady mezi vama neexistuje. Protože když se ráno zbudíte a vy byste se mohli třeba po 4 jít vystát, napít se vody a dojít sem. Ale vy se nepřijdete z principu, proč bych tam chodil, když je čas, však tam někdo bude, ten to udělá. Ano, to mě mrzí, že ten kolektiv není, a pokud ten kolektiv nebude tady a nebude tady kolem dokola, tak nebude nikdy, jako jo. Ten fotbal tady nezanikne, zaniknete jenom vy, jak jsme zanikli my, ten fotbal nezanikne. Tady je úplně jedno, jestli tady přijde
Těch 20 lidí sem přijde, když budete hrát kurva s Dubravama nebo z Elotu. To si uvědomte. Těch 30 lidí sem dojde, protože ty lidi sem chodí automaticky. Jako jo. Ale když ti lidi, vy jste to ještě nezažili, protože jste ještě mladí, vy přijete do let, když jsme my, budete mít 40, 50, možná někteří z vás tady budou pokračovat. A když si sednete a budou tam sedět ty lidi a řekne, kurva, to není možné, nepotřebujete, aby vám šel chytat, nepotřebujete, aby tam šel žili, to je ostuda. Vy nikoho neznáte z Malenovi. Já tady žiju 60 let. Ty lidi si pamatují, co jsme hrávali my, nebo co toto. Ty lidi neví, jaké máme vodilé problémy, že musíme zháňat peníze, že nám stačilo 100 000 korun na činnost, teď nám nestačí 350, za 2 roky nám nebude stačit 400, že ty peníze musí někdo zehnat, jako. To jako to je, bohužel, tak to je, jako jo. My si nemůžeme nic vyčítat, protože nakonec, když jsem na tom tak přemýšlel, tak jsem došel k závěru, že když si chtěli lidi za Malnovice fotbal hrát, a dneska jsme se dostali k tomu, že jsme rádi, že ti lidi hrajou. Jako jo. Tak si to vezměte. Já když jsem měl roky zbraně Martina Vítkového, Jary Plachého, Žaby, Radima Střelcového, hrála se tady diviza nebo krajský přebor, já to nechci nikdy vzpomínat. A řekl mě, Vidlička, bude hrát pravého beka, já jsem se nemohl zavazat kopačky, protože se mi tak třepaly nohy. Já vám to řeknu na rovinu. Dneska, když řeknu Jarovi Plachého, budeš hrát, co udělá Jara? Jde na Bigby, přijde ve 4 dom, do 12 chrápe, přijde na hřišti se projde a Jarovi je jedno, jestli hraje nebo nehraje. Jarovi je jedno. Zbraňa řekne, já jsem ještě mladý. Ano, Zbraňa je mladý. S Vizovicama o 16 letý Ogara povodil tady po lajně. A když jsem řekl Zbraňo, víš, kolik Ogara má roku? Zbraňa mi řekl, já vím. Já říkám, jak je to možné, když byl starší než on. Tam nehrají starší kluci, nevím. Starší, nestarší. Vždycky je někdo mladý a vždycky je někdo starší. Já ti něco řeknu, já když jsem se díval na ty zápasy, jak ti naši hráli ten pohár v té Arábii, tak bych přišel bych na svaz Buďa Bílkem, položil bych tam trenérský průkaz a řekl, Hašku, 5 roků to budu dělat zadarmo, protože tady takovou ostudu jsem nezažil. Tady, když jsem poslouchal ty reportéry a tady všechno dokola, jak se sehráváme, jak desi, co si, není to, jak by bylo, tak něco řeknu. Fotbalista, který hraje ligu, by si měl aspoň mezi sebou 2krát nahrát balón. Pokud si to nenahraje, tak nemá nikde v národním musu to dělat. A v první řadě musí poslouchat to, co se má dělat. Bohužel, hoši, je to tak. Jestli máte 17 roku, nebo máte 35 nebo 40 a chcete hrát fotbal, tak ten trenér nese kožu na trh. To znamená, ať vás trénuje, kdo chce, nese kožu na trh. Nejlepší je, já vám řeknu, co je nejlepší. Otrénovat zápas a těší se celý týden, jak mě v pátek padne, kurva, 2 dny jsou na totál v lihu, že se v nedělu vyspím, v pondělí jdu do práce, celý týden nic v práci, protože mám strach přijít do práce na volený, že by mě mohli dát dáčko, nebo by mě mohli vyhodit, ale přijde pátek, po tréninku, 7 hodin a 2 dny na šrot, protože se celý týden se netěším na fotbal, jak si zahraju, ale celý týden se těším, jak se můžu pátek a sobota ožrat do němoty, aby byl. A přijít v nedělu na hřiště a ne, já jsem střízlivý. To je jednoduchá věc. Pokud si neuvědomíte to, pokud si neuvědomíte a neodbouráte hokejbaly a takové pičoviny, co má říkám, já to nemyslím na tebe, to byl až Petr, to hrával, ten hokejbal. To není toto. Ovšem uvědomte si, že to hokejbale nemáte žádnou odpovědnost. Tam, když jsou v draku a zbudím se, anebo nezbudím, o nic nejde. Jak je možné, že hrajete hokejbal
máte na soupise 15 lidí a 6 se vás honí na tomto, protože zbytek těch 10 se na to vysralo, protože se ráno nezbudili nebo se jim nechtělo. Ano, tak se tam honí a blbci, kteří se náhodou zbudili a neuvědomují si to, že mají třeba odpoledne nebo na druhý den hrát fotbal. Ano, tam nemáte závazky, závazky máte tady. Tady máte teplou vodu, tady máte všecko, tam máte co? Tam se proběhnete, jdete na Sokolovnu, vybijete 5 piv, nějakou vodálku tam na střídačce, máte to uprdele a potom se to přenáší tady na to hřiště. Mohli jsme mít 14-15 bodů, mohli jsme si půkat, ano, máme 10 a jsme přesně tam, kde jsme byli. Přesně tam, kde jsme byli. Z výboru a z trenéru za to nemůže nikdo, je to čistě jenom ve vás. Je to čistě jenom ve vás. Ahoj, ano. Tak to bohužel je, bavte se. Děkuju vám za všechno, co jsme pro sebe udělali. Bylo plus a minus. Pohádali jsme se toto. Chtěl jsem vás přesvědčit, aby jsme byli. Bohužel nešlo to. Tak jak budete pokračovat, tak budete pokračovat. Ale pamatujte si, že když tu nebudete, fotbal se bude hrát dál. Možná 4. třída, možná 3., možná 5., možná 1. třída. Když se dáte dohromady, ale to byste se museli dohromady a opravdu chtěl hrát fotbal. Opravdu. Je nejlepší napsat SMS. Trenére, nemůžu. Jsou v práci. Trenér musí přijít, protože ten, když je v práci, tak si to musí zařídit, aby tady na 5 byl. Trenére, nemůžu. Mám toto a toto. Trenére, nemůžu. Mám toto a toto. Trenér tu musí být, protože za vás odpovídá, chce, aby z toho necítil. Jako jo? Jsou unavený, ve vagóně v Otrokovicích jsou unavený, protože jdu z práce, a ne, že? Nemůžu dojít, já ti volám zpátky, máš vyplý telefon, ty mě vykládáš, že šel zryt zahrádku, ano, že šel zryt zahrádku, tak když si takový, tak zručný to vryt, já ještě nemám zryté, přijdi zítra, odpoledne a může mě podít. Jako jo? Ale zajímavé, já ti něco řeknu, já si nevymýšlím. Zajímavé je. No to v telefoně, když ti volám. To přijde mě SMS-ka, já ti volám zpátky, jsi nedostupný, přijdu na trénink, ano, a dozví se, že 5 hodin ještě nebyl doma. Já se tě ptám, že jsi mi řekl, budu jít. No, tady je v pátek, Plachy si jde v úterý, v pátek si jde kupovat kopačky. Plachy si jde v pátek kupovat kopačky. Ano, v pátek si jde kupovat kopačky. Ale to je to samé, Byl jsem u holiča v úterý. Musel jsem jít tam, protože jsem si to musel. Když je pondělí, středa, čtvrtek, ale zajímavé, že omluvenky Zbraňa se mi omluvá. Ale to já ne, o to nejde. Tady jde o férovost. Tobě nevytírají prdel navlhčeným kapesníkem a Jarínkovi doma. Tobě tu prdel nevytírají. Jarovi, celá rodina musí být potichu, protože Jara přijde domů. Ano? Jara přijde domů tomu navlhčeným kapesníkem a Kojencovi vytírají prdel, on si nevytírá prdel ani hajzl papírem, protože co kdyby si ho náhodou poškrával. Ano? Jara ti řekne na rovinu. Přijde Martin, Jara Plachy nepřijde, protože jste na trénink, musíte si zajet pro klíčky. Tak jsme to opracovali už tady. Tak jsme to. Jara, ten se radši ani neomluví, a když se omluví, tak si vymyslí takovou píčovinu, že kdyby vám dám ty SMSky číst, tak budete ze Zbraňů takové SMSky, že se tomu normální člověk diví. Tak to je. A proto ti řeknu jednu věc, když tak budete pokračovat dál, ať tady je trenér, kdo chce, jestli jsou tady já, nebo jestli tady Brickner, nebo tak, jako jo. Takže já ty musí akorát zasmít za takovýma věcima. Jarovi spravuju
4krát za rok internet. 4krát za rok. 4krát za rok není nikdo doma, jenom on, protože mu přijdu spravovat internet. Nikdo tomu nerozumí. 4krát za rok, když ti přijde SMS-ka, 4krát za rok spravujeme internet. Hoši, bohužel. A tak to bylo jako. 4krát za rok bylo to tak. a nikdo nebyl doma. Ne, nebyl. Tak musel by ty. Tak jsem byl doma jak dojím. A jak na svíňu ti to spravuju, v úterý nebo v pátek? Jak na svíňu v úterý nebo v pátek? Jako jo? To je vždycky. Zajímavé, že ty 4 SMS-ek, co jsi mě psal, že ti spravuju internet, nikdy ti to nespravovali. Ve středu, ve čtvrtek, v pondělí, vždycky v úterý nebo v pátek. To je kurva taková náhoda. Nic, nemám k tomu hoši. Děkujem. Nevím, já si to byl... Jaký tam? Nevím? Tam vedle má.